Naše obec se nachází v přírodním parku Orlice, jehož území tvoří niva Tiché a divoké Orlice a niva spojené Orlice až po Hradec Králové. Řeka přinášela zdejším obyvatelům užitek i utrpení. Cituji z kroniky. Řeka tvoří mezi Chocní a Týništěm nejbizarnější okliky, několikrát do roka se rozvodňuje, zaplavuje pobřeží do šíře 1 kilometru, pustoší břehy a sousední pozemky. Aby se předešlo častým záplavám, bylo rozhodnuto v roce 1912 regulovat řeku. Nejprve na spodním toku v délce 800 metrů a v roce 1922 až 1924 bylo přikročeno k postavení nového válcového jezu a schválena úprava řečiště nad ním směrem k dnešnímu mlýnu Korunka. Regulace horního toku byla započata v roce 1931 a ukončena 1934. V době světové hospodářské krize dala práci mnoha místním lidem. V roce 1996 byla zahájena výstavba nového mostu mezi Velkou a Malou Černou. Most by měl odolat stoleté vodě. 8. července roku 1997 postihla obec nebývalá povodeň a rozestavěný most dokázal svoje kvality.